Bílá hora. Místo, o kterém slyšel snad každý, kdo prošel na základce z dějepisu. V těchto místech se před 402 lety odehrála slavná bitva na Bílé hoře. Z tehdejšího vojenského pohledu šlo jen o malou bitvu, která ovšem výrazně ovlivnila nejen země koruny české, ale i celou Evropu. Jednalo se totiž o jednu z prvních bitev začínající 30leté války, při níž v Evropě zahynul každý pátý člověk a zůstaly po ní nejen překreslené hranice, ale i spousta zničených měst. Ale teď už dost o historii a zpět k tomu, proč se většina z vás dívá na toto video. A to kvůli autobusové zastávce, autobusovém obratišti a tramvajové smyčce jménem Bílá hora. A ano, to všechno tu najdete. V prvé řadě je tu zastávka, na které zastavují projíždějící autobusy mířící do nejrůznějších zajímavých míst. Jedná se konkrétně o autobusy 164 z Malovanky přes Petřiny a Vypich do Řep a Sobína, příměstskou linku 365 z Motola do Unhoště a Stochova, doplněnou několika spoji linky 347 z Motola na Zličín a dálkové spoje společnosti autodoprava Daniel Sládek z Hradčanské do Karlových Varů. Je vybavena starým ošuntělým přístřežkem, lavičkou, košem a odznačníkem. A v opačném směru to samé. Další věcí, která zde stojí za zmínku, je obratiště. To je v současné době obslouženo pouze minibusovou linkou 168, vedoucí odtud přes Petřiny a Motol na Nové Butovice a jeden spoj školní linky 260 k základní škole na okraji. Pozastavme se proto nad velikostí tohoto obratiště, které je na 1,5 linky překapuje velké. Důvodem je dřívější linkové vedení. Ještě v roce 2015 zde končily 4 linky, které však po přestavbě Vypichu byly přesunuty právě tam. Dnes tak obratiště slouží hlavně jako parkoviště. Obratiště má klasicky výstupní a nástupní část, přičemž nástupní je vybavena opět poměrně historickým přístřežkem s dřevěnou lavičkou a zeleným košem a také tímto zajímavým označníkem zavěšeným na přístřežku. Zřejmě z důvodu úspory místa na chodníku, které je však už teď dost velké. Přesný důvod sice netuším, ale co vám mohu říct je to, že byl pověšen v roce 2017. A to nejzajímavější jsem se nechal nakonec. Tramvajovou smyčku, linek 22, 25 a v noci 97. Tramvaje zde končí již od roku 1937. Z dob, kdy byla prodloužena tramvajová trať, z Vypichu právě sem. Smyčka se skládá ze dvojce kolejí, přičemž vnitřní slouží pro linku 25 a v noci pro linku 97. Vnější pak pro linku 22. Výstupní nástupiště se pak nachází na východní straně smyčky, blíže k autobusovému obratišti a kromě označníku na něm nic nenajdeme. A také k čemu, když tu mají lidé jen vystoupit. Nástupní pak na její západní straně, blíže ke klášteru, vybavena už novým moderním přístřežkem, lavičkou, označníky a koši. Jako zajímavost lze uvést, že do roku 1968 byla Bílá hora samostatnou obcí, tudíž trať, která sem vedla, by se dala považovat za příměstskou. A proto zde do roku 1975 byla pouze jediná kolej. 1. května toho roku se to však změnilo a byla tu otevřena i kolej druhá. A kvůli čemu všemu se sem vyplatí vyrazit? Tak v prvé řadě již na začátku zmiňovanému památníku na Bílé hoře a v druhé řadě kvůli krásnému klášteru benediktínek s nádherným kostelem Panny Marie Vítězné. V poslední řadě je tu spousta malých krásných domečků tvořící malebné předměstí Prahy a také dům dětí a mládeže Bílá hora, do kterého jsem i já chodil na některé zajímavé kroužky. A konečně se dostáváme na závěr k hodnocení dnešní zastávky. Její okolí mi přijde velice zajímavě a zejména pak rád hledím do historie dávné bitvy, která se tu odehrává. Dopravní obslužnost sem je dobrá a místním plně vystačuje. Vybavení a kapacita zastávky bohatě stačí, avšak že by byly nějak speciální, to bych úplně neřekl. Za mě to dělá krásných 72%.